Já jsem Ksero a vítám vás u další recenze. Jelikož mi chybí už jenom poslední desítka, a to je Fox 155, jinak už všechny ostatní desítky ze hry mám v garáži, a rozhodl jsem se, že si do Vánoc tento stroj vyjezdím, abych už měl konečně všechny desítky a pak jenom byl připraven si vyjezdit 30B, až tady půjde z 1390. Tak jsem expil. A expil jsem tento stroj, expil jsem AMXO AC-48, tier 8 francouzský stíhač tanků. Nyní už jsem teda na Fošanovi, ale to ještě zabere nějaký čas. To ACčko. Za mě takový stroj, který nemá nic extra, ale nemá vysloveně ani nic tragického. Asi jeho nejbližší konkurent by byl Yacht Panther 2, což je mý nejoblíbenější osmičkový TDčko. Rozdíl mezi nimi je určitě v děle, s tím, že Yacht Panther má výrazně lepší. Zase AMXO má velmi, má mnohem zajímavější pancíř, ale zase má mnohem větší a líp trefitelný weak spoty. Oba jsou velmi, velmi podobně pohybliví, oba mají podobnou kamufláž, podobný dohled. Hrajou se, dají se hrát jako metka, agresivní metka, případně jako snipři. Takže to je asi nejbližší konkurent. Za mě si myslím, že ten Yacht Panther je lepší. Ale co k tomu AMXu? Tohle AMXo disponuje 120mm dělem ACS A46. Je to 120mm, která je unikátní, nenachází se na žádném jiném tanku. Vlastně na Fochovi, s tím, že Foch to má jako rovnou topový dělo, proto je ta desítka tak drahá, protože se tam nemusí zkoumat nic. Akorát pásy motoru 6,5 120. A toto dílo je velmi zajímavý, až na tuto hodnotu. A tuto hodnotu. Rychlost střelby a čas zaměření jsou dva atributy tohoto díla, který ten tank docela stráží. A pak ještě gun handling, ale o tom se pobavím až potom, až nějak posléze. Tento stroj má rychlost střelby 5,86, řekněme, že to je 6 ran za minutu a ten tank nabíjí 10,2. Je to teda necelých 2400 dpm, což na tier 8 TDčko není nějak moc extra. A to dílo není moc dobrý, co se týče této stránky. Nicméně číslička hned pod tím už vypadají mnohem zajímavěji. 260 AP penetrace a 320 APCR penetrace, tak je to desítkový dílo. Takže 320 penetrace na APCRku není problém s tím pára devítky, s Fochem s tím není problém pára desítky. Protože to dělá kompatibilní a stejný. Dále 65mm hečka. Dá se to probíjet do takových těch, do zadku třeba 5-4 lightweightů, pak s tím probíjet trůčka, blackdogové, špicové, boky 50 a takovýhle kraviny. S tím, že pak jsou ty damage docela příjemný. No a když se bavíme o damagech, tak jakož to je normální 120mm, tak alfa na APčku je 400 hitpointů na APCR, jako byl goldu 340. Rozptyl. Tady máme 0,33, to dělo je po zaměření docela přesný a to zaměření trvá z maximálního kroku 4 sekundy, což je docela hodně. Nevím, jak je na tom přímo ten Yacht Panther. Se podíváme. Ten má 4,6, ale má mnohem za A je přesnější, za B má rychlejší rychlost střelby o v podstatě 3/4 rány za minutu, i když má větší alfu, takže má mnohem větší DPMko, ale má mnohem lepší gun handling. Tento stroj má špatné chování děla. Když jedete, případně se otáčíte, tak ten stroj se, tak to dělo se strašně rozměřuje. To je fakt stačí malinkatý pohyb a musíte znovu zaměřovat. Což je škoda. Já si myslím, že by to mohlo být lepší. A je pravda, že to je tím, že jsem tam neměl ani v lepším pohodila, ani stabík, který by to určitě zlepšil. A což je taky dost pravděpodobný. Ale při představě, že na Yacht Pantherovi to taky nemám a to chování díla je tak milionkrát lepší, tak s tímhle jsem na tomto stroji nebyl úplně spokojený. Tento stroj disponuje 1100 životy, což je jako průměr mezi osmičkovýma TDčkama, spíš podprůměr, hodně tanků tam má třeba 1150 nebo taky 1200, taky 1400 v případě AT15. Přemýšlím, co má míň, jestli SU101 má míň, to má taky 1100.
Isuna, jo, Isuna má 1100, ta to má vlastně málo. Proťák 1150, 28, 1150. Boris. Je to spíš jako podprůměr, jasně jediný, nebo průměr. Mezi podprůměrem a průměrem míň HP, že má už jen právě Isuna, což zapříčinuje, že pokud vás proběhne hečkem nějaký 152, 155 mm díl, je schopný vás one-shotnout, což se moc nestává, ale je tomu tak. Nicméně, nedostatek HPček kompenzuje vcelku slušný pancíř. Máme tady 150 mm ze předu a vidíte, že to je pod opravdu velkým úhlem. Efektivní pancíř na předku je kolem 240-250 mm. Takže pokud nemáte vysloveně nějaký devítkový, desítkový dělo, anebo goldy, tak tento stroj do těchto míst neprobijete. To samé platí teda o samozřejmě spodku a vana, která je pod velmi, velmi velkým úhlem. A pokud proti tomu tanku stojíte frontálně, tak je fakt těžký ho probít i do vany. Jenomže pokud jste už trošku zkušenější hráč, tak víte, že tenhle ten velitelský, tahle ta velitelská ruletka, tady jedna kulometná kupolka a druhá kulometná kupolka jsou víc pod jak prase, jsou hrozně veliký a není vůbec problém trefit. Vidíte, že Foch už tady dostal redukci té zadní kulometné kupolky a i zmenšení téhleté a možná i toho, i té roletky. No tak Foch to asi stejný. Každopádně tahleta zadní věžička je dokonce probitelná hečkama, protože má pouze 20 mm. A je to strašně papír. Což platí vlastně o celém tomto tanku, že je papír, kromě předku, protože na boku a na zadku disponujete 40 mm a všechno, co má nad 120 mm tlustý dělo, tak vás overmatchne. To znamená, že nezáleží pod jakým úhlem vás tam trefí, prostě vás tam probije. Takže ISK stačí, když se takhle malinko natočíte, už vás tam budou párat. Takže do boku a do zadku není problém tři hečka, takřka si jakoukoliv s jakýmkoliv dělem, který je tak 90 mm. 88 mm výš byste měli schopen párat tento stroj hečkama. Proto je důležitý se naučit tento stroj nebo tak se vyhýbat střílení do této kopulky. Toho se dá docílit, že s tankem kmitáte ze strany na stranu, případně snajpíte. Když snajpíte, tak je docela problém tohleto trefit. Nebo se nalepit na nějakou budovu. Vemte si, že takhle stojíte, takhle, jak ukazuju kurzorem, bude budova. Takže vám vlastně budu vidět jenom polovinu toho velkého radaru. A budete docela v bezpečí. Samozřejmě pokud potkáte devítky, který mají třeba, nevím, jachtygry, isuny, tak vás budou párat kamkoliv, protože tady těch 250 mm už proti těm devítkám, případně těm opravdu hodně, hodně silným dělům, jako má třeba Isuna nebo Jagdpanther, nebude dělat žádný problém. Tento stroj je celkově. Obecně francouzský stroje jsou charakteristický tím, že jsou docela pohyblivý. Toto není žádná výjimka. Stroj má maximálně rychlost 50 km hodině, což mu umožňuje docela efektivně se přesouvat. Nicméně to trošku, tzv. Drawbackuje velký odpor pásů, takže každá zatáčka rovná se ztráta opravdu hodně kilometrů za hodinu. Ten motor je docela silný, máte 935 těch koní a 50 tun, takže se bavíme o nějakých 18 koních na tunu. Pokud hrajete třeba nějaký Himmelsdorf, tak tam je ten stroj opravdu pohyblivý, ale třeba takovej průplav nebo takový ty prostě bažinatý mapy, tam se ten stroj velmi, velmi nepříjemně vleče a sune. Co se týče rychlosti otáčení, tak se otáčíte 60 stupňů za sekundu, teda pardon, já jsem se podíval na špatné číslo, 43,5 stupňů za sekundu. Není tak lehký se vás útočit, obzvláště pokud máte třeba nějaký malinko pomalejší metko, ale jakmile se vám nalepí na bok a začnou vás prát hečkama, tak je to fakt problém. Takže dá se s tím hrát agresivně ve frontlineu, ale opatrně. Vždycky je třeba si zvážit, co je proti vám, protože třeba v devítkách být někde ve frontlineu, to je kravina. A nebo prostě snipit, pokud na to máte mapu. Třeba Kastýlie, Průplav, takový dvě super snipící mapy. Přístav lodí Yamato, tam se dá taky krásně snipit.
Tak, to by bylo všechno, myslím, o statistikách. A tak já jsem ji shrnul ten gameplay. Takže se Storm se dá hrát určitě agresivně, určitě snipe. Záleží na matchmakingu. Je třeba si dát pozor na, na tyto weak spoty, chránit boky a nenechat se treknout, protože vy máte docela dost malý odměr do stran. Vy máte malý odměr do stran, což znamená, že třeba když vám odměr nestačí právě, tak musíte posunout celým tankem a to dílo se vám hodně rozměří. Takže to je určitě taky nevýhoda a jakmile si vás někdo trekne, tak jste v podstatě nahraný. Protože přes ty pásy prochází, těma pásama to prochází s damagem a celkově jste taková krabice, že není takový problém vás trefit, když svítíte, hlavně ne do toho boku, kde vás prostě probije všechno. Ale pokud využíváte ten tank správně, necháváte si střílet jenom do toho předku, to znamená vyglujete ten tank, aby nepřátelé měli těžší zamířit tyto vaše weak spoty, tak je to určitě docela dost výkonný stroj, jak taky uvidíme v replayích. Co se týče vybavení, spotřební doplňků a zásob, vybavení, já jsem tady jel, já taky, který expím, tak tam mám vždycky jenom první řádek, to znamená nabiják, vylepšené moduly a optika. Kdybych to pokračoval, tak bych si tam dal určitě obě vybavení na chování děla. Potom bych si tam dal asi posílený pancíř, protože ten tomu předku to fakt pomůže. Pak nástroje, což mi o 30% zrychlí opravu pásu. Akcelerátor motoru, abych měl ještě o 60 koní víc. A pak prvotřídní doplňky, aby mi. No, i když možná bych si sem dal ten systém doručení doplňků, což by mi o 15% snížilo ten čas, co se budou obnovovat. Protože jak nabíte těch 10 sekund, tak pokud máte adrenalin, tak nevystřelíte ani dvakrát s tím adrenalinem. Vlastně vystřelíte dvakrát, ale už ne třikrát. Takže to není tak efektivní, jako když máte nějakou rychlopalku, takže spíš ten systém doručení doplňků. Co se týče zásob, tak vylepšení palivo, což zvýší výkon motoru o 85 koní, což se opravdu hodí. Pak ochranná sada, protože tento stroj dostává do boku munici, do tohohle komendru dostává hodně velitele, může dostávat dělo, dozad hoří. I když dělko dostává velitele, tak bych tam možná i dal místo těch vylepšených modulů ten obranný systém, aby ten velitel nedostal takovou bídu, což je asi teda možná fakt lepší, já hrál jsem to asi ne úplně dobře. No a pak horkou kávu, což je spotřební doplněk, který zvýší o 10% veškerý atributy stroje. No spotřební doplňky, klasika, dvoje opravy a adrenalin. Co se týče kamufláží, dá se tam plásnout jakákoliv, moc krásná je tam třeba tahle klanová modrá. Nebo tahle, co se dá dostat z misí. Koukneme na statistiky s tímto strojem, mám tím 159 bitev, 70% win rate a 2065 průměrný damage. Tady je vidět, že mi ten tank opravdu nesedl, když se podíváme na nějaký jiný stroj na Tier 8, Black Dog 2300, Jagdpanther, což jsem měl třeba 20 000 bitev zpátky, tak tam mám skoro 2200. Tady je 2200, 2200. Tady je taky skoro 2200. Takže to AMX mi fakt moc nesedlo, ale jsou tu samozřejmě lidi, kteří mi sedí a kteří si mě dokážou zahrát mnohem víc. A jenom taková, mám pro tento, mám, ta sedmička je hnusná jak prase, ale tier 8, 9 a 10 jsou tak hrozně krásný stroje, že jsem se je nechal v garáži jenom, abych se na ně mohl koukat. Hlavně ten foch, to je pastva pro oči. Tak jo, tak koukneme na několik replayů, který s tímto strojem mám. Ace Tankera jsem tam udělal až nějakou 150. bitvu, vůbec se mi tam nedařilo pak a ten Ace Tanker byl navíc takový hodně levný. Byl to tím, že jsem hrál agresivně proti devítkám a střílel jsem na blízko. Jinak mám tam 10 přeživších, to znamená, že jsem přežil 10 bitev v řadě. Nějakých 5 killů jsem tam měl, zhruba každá osmá bitva byl high caliber 4 válečníky. Tak jo, tak koukneme na ty replaye. A na konci si dáme možná jednu naživo komentovanou hru. A to bychom mohli dát jednu live commented bitvu nakonec. Tak jo, tak jdeme na ty replay. Tak, první replay, nacházíme se na této pouštní mapě, u které mi vypadl název, ačkoliv mám dohromady přes 40 000 bitev. Pořád si nepamatuju názvy určitých map, a to převážně těch pouštních, je to prostě cancer. Každopádně nacházíme se v docela příjemném osmičkovém losu.
To znamená, že jsme na topu. No a jedu tady agresivně do jakoby směrem k tomu kepu. Tady koukám, že ještě nabíjím 11,4, takže jsem neměl 100% posádku, takže kdybych měl 100% crew, tak nabíjím ještě 1,2 sekundy kratší dobu a vytáhl bych z té hry ještě víc. A taky si pamatuju, že mě tady docela trollo RNGčko. Hned si ukážeme, Indian do boku, 266 zapené, Takže takhle nám ta hra začíná. Nicméně, jelikož jsem pohyblivý TDčko a mám četu, tak jsem se rozhodl, že nepřátel flanknu. To znamená, že jim prostě najdu na zadek a pokusím se překvapit. Tady mě potrolilo dělo, protože tady přesně bylo vidět, že když se tím dělem pohne, tak se hodně rozměří. A proto jsem netrefil toho Indiana. Tady na mě kouká teďka Boris i ta AT-15, takže já jsem tady ten adrenalin vlastně vůbec nevyužil. Měl na poslední ráno do toho Indiana, což byl soustřel s mým četařem, který je to Kuba, má patr a dvojku, pokud to neplatu. No, ten Boris teďka na mě nekouká a já, jelikož mám docela silné hečko, tak jsem se mu to pokusil vysvětlit, což mi taky povedlo a opět bez potrestání jsem si zajel zpátky. Ještě jsem u tohoto stroje nezmínil nic k munici, když si tak trochu zpětně vzpomínám. Má 64 kousků munice, já jsem preferoval 40 APček, 18 APCR a 6 Hček. Podle mě to je jako úplně ideální i na tu desítku potom. Tak, zabil jsem tady AT-15, nebo vlastně ne. Tak to není s Kubou, je to s Body Ghostem, to za A. A za B jsem AT-15 nezabil, pouze jsem jí dal ránu. Ale už jsem tady přišel o nějaký HPčka. No a nyní to je 3v3. Teď ještě probil Defender a nyní už hraju teda s 9 HPčkama. Tady jsem měl štěstí, že tato rána probila. Nyní to je 3v4, což je už docela dost značná nevýhoda. Poty tamhle za chvilku umře. No, tady už IS5 se ptají jako AMX, co děláš? Ty děláš jako nic? No, já dělám nic, jenom jsem tu hru vyhrál, tak sorry. Zabiju léva, zbavím se děla ve hře, což je důležitý. No a tady byl problém. Nicméně, protože se mi ten Defender dostal na bok. Nicméně, já jsem se pokusil dostat tak, aby on naboural do domu a nemohl pokračovat s tom flankování mě. A ten Defender, teda ten Super Pershing to Defendera krásně zabil, který přebíjel, takže proto jsem tam měl výhodu. No a ta IS-5 teďka dala ráno tomu Super Pershingovi, já jsem toho využil a přesunul jsem se tady od domu A, až vlastně za chvilku, protože teď, jasně, já jsem se teďka ještě bál, že bych to nestihl. IS-5 do mě cinkla Hčko, takže teď jsem se přesunul od domu A k domu B, abych měl prostě výhodnější pozici. No a tady je zpětka má oba nás na ránu, on má ještě 12 HP, to jsou ode mě 3 rány, takže to tady bude ještě zajímavý. Ta IS-5 koukala na Super Pershinga, že já jsem toho využil, dal jsem mu ránu 442 roll. On nějak nereagoval, nebo nevím proč, nějak vůbec se mě nevšímal, že bych mě mohl úplně klidně zabít, hitem by neměl problém. Opět trošku šťastná rána do vany, ta IS-5 vystřelila úplně do domu, Super Pershinga nezabila, takže my jsme s tím Super Pershingem společně spoluprací tu IS-5 vyřídili. Byla to docela slušná bitva, byla to první taková ta lepší bitva, 3835 damage, první tří high caliber, pak nějaký medaile, protože tohle byla tuším jedna z, i z, dokonce z prvních bitev. Jsem použil booster na XP, nebo to si nejsem úplně jistý. V chatě jsme měli nějakých 5 500 damage kombinovaných, což je docela pěkný, 1200 base expů. 12krát jsem vystřelil, 11krát trefil a 11krát penetroval, tady odkazu na tu hodně hodně dobrou penetraci a tady ještě závěrečná detailní tabulka. Druhá bitva bude na mapě Himmelsdorf, což je pro tento stroj opravdu skvělá mapa, protože má pevný terén, to znamená, že stroj je tam pohyblivý a je to ulicovka. Což tomuto stroji opravdu svědčí. Tomuto stroji svědčí ulicový a koridorový rovný mapy, ideálně, kde není moc kopečku, protože má tento stroj 5 stupňů deprese. Což je málo. Je to hodně málo. A nějak operovat před nějaký horizont je fakt problém s tímhle tankem. Hraje se mnou Mr. Donutelo, jsme byli Kobliha a hraje typa 62.
Jinak tady bude krásný snipe shot na tu T20. Nemyslete si o nás, že jsme nějaký noobové a děláme fail platoony, ale Kobliha už má taky na tom typově 1200 bitev a on ten typ dokáže opravdu být nepříjemný i v těch devítkách. Takže jsme Kobliha vydělával takhle a já jsem expil tento stroj. Já jsem stihl díky adrenalinu krásnou ránu do T44. No a Kobliha to mezi tím objel, nicméně tady to není, že by byl nějak jako špatný, prostě dostal bídu. Dostal bídu od té 49, který jsem tady hned dal ránu, ona mi ji vrátila, neprobila. Ale potkal tam Jachpantra prostě a Jachpantra 49, dva na jednoho a je fuk, jak je typ dobrý, prostě dostal bídu. 350 opět do té 49, tady mě už teda probila modelka, ukazoval jsem bok. Modelka mě nemá na overmatch, ale očividně jsem to nauloval tak moc, že to prostě prošlo. Tady nějak jako zase low roll, ale nevím co čekal, prostě ze předu takhle mě neprobije, pokud nebude přímo střílet do toho komendru. Tady se přivalil i S3, já si říkám jako OK, tak jsem jí dal ránu. Často dělám, můžete to taky zkusit, že když se vás míří, tak jakoby zvednu dělo. Tím, že zvednu dělo, tak strčím nepříděli to moje dělo do toho jeho děla, trošku mu stížím míření. Takže tak. Tady, tam tý modelce jsem dal krásně ránu s auto-aimem. A nejsem si jistý, jestli stihnu ještě nějakou ránu, možná do toho léva ještě. Stihnu si vystřelit a dát si nějaký easy damage. Jo, a ještě ho zramuju. Za stovku. No a toto je, myslím, konec mě v této bitvě, protože už nic moc neudělám. Možná zabiju tu modelku ještě. Tak ještě zabiju tu modelku. Tak, tohoto byla jako není úplně výsledkem nějak strašně carry bitva, ale spíš jsem to chtěl poukázat na tu všestranost a verzatilitu v nějaký městský mapě. Opět 3800 damage, první třída high caliber, skoro 12 base expu, 3 killy a krásné využití pancíře a toho, jak se dá ten stroj hrát v nějaký městský mapě. 5000 kombinovaného donu, tady mi dostal trošku bídu, že měl jenom 12 damage. 11 ran vystřelených, 10 trefených, 10 probitejch. S tím strojem jsem měl opravdu vysoký procentuální poměr penetrací, protože ta penetrace je fakt velká, je přece jako 260/320 je fakt hodně. No a třetí replay je konečně ten Ace Tanker gameplay, který jsem avizoval v povídání v garáži. Je to na úplně stejné mapě, z úplně stejné strany, z úplně stejné báze jako ten první replay. No a tady jsem v chatě duším s Tomínkem. Se slavným Tomtomem. Ale týpek to je neskutečný. Pokud jste s ním nikdy nehráli, tak fakt jako vřele doporučuju. No a tady jsem hnedka si do této agresivní pozice. Potkal jsem tu T3-ku. Hned jak jsem ji potkal, řekl jsem si god damn, ale měl naštěstí stokový dílo. Cinknul mě, ale bohužel mě trošku podělalo dělo prostě jsem ho netrefil na těch pár metrů. No, tady od to samý, prostě mohl jsem mít od dvě rány víc. RNGčko prostě řeklo, tady nic, žádný trefování nebude. Tak nebude, no. Tak, tady byl Kenix Tigre, dal jsem mu ránu, myslím si, že on mi ji vrátí, nebo ne, teď si přesně vzpomínám. Jo, on mi ji vrátí do boku, no ale, to nějak neštve. KV4, easy, dám jí ránu. No a tohle dobu už má nějak 2000 damage, míň vlastně, 12 damage. No a budu se to ještě formit, zabiju se tady KV4, není problém. On mi bohužel předtím dá ještě ránu do kopulka a IS8, která jela celou hru full goldy, mi tady dala, celou hru hečka mi tady dala hečkem za 130 do boku. Tomínkovi se to za 150. No já jsem si teda, jakož jsem byl k němu nablízko, tak jsem si ho chtěl treknout, což se mi nepovedlo, ale dal jsem ještě ránu. Ta IS-osmička tady plásla další hečko a to už jí to mík dokončil. No a zbývají poslední dva tanky a to modelka a devítkový bedchat. Takže se jenom otáčím a startuju svůj silný motor a rozpohybovávám svůj tank na 50 km hodině, abych se ještě stihl ukrást nějaký damage. Tak ten baťák tady udělal trošku mistake, dal jsem mu ránu i s trackem, což bylo za příjemný. Tomík mu dal hnedka ránu, takže to byl můj spotting, což je fajné. No a bývá jenom ta modelka, což bude formalitka. Tady už není nějak moc co k tomu říct.
Prostě jsem si pro ní dojel, zapl ještě adrenalin, kdyby ho třeba zapálil, a ještě jsem si ten kill jsem si zramoval. Takže dva killy, to byl konec této ace bitvy. Byl to teda ace, bylo to 1276 base expu, 3500 damage, takže paradoxně byla slabá hra na damage, ale fajná expy. Jediná medaile to M-ko, ale fakt mě to potěšilo, protože jsem se s tím M-kem hrozně trápil. Dva killy, jakož to Míky je opravdu hodně těžký super unikum, tak máme včetně přes 6000 combined, což je fajn. No a já jsem měl 880 spot, takže dohromady nějakých 4200 combined damage. Ale docela dobrý. Tak jo, tak se ještě vám se koukneme na tu jednu naživo komentovanou hru. Jdeme na ní hned teď. Tak, dáme si tu jednu naživo komentovanou hru, rovnou tady máme i násobeček, takže dáme jubilejní 160. bitvu, uvidíme, jak se nám bude dařit. Asi to nebude žádná taková strašně carry bitva, jako byly v těch replayích. Ani jednou se mi s tímto tankem nepovedlo dát přes 4000 damage, natož třeba 5000 nebo 6000, jako se mi jednou povedlo s Jachpantrem. Bo ne jednou, ale víte, jak to myslím. A dostali jsme dobrou mapu, dokonce i dobrou stranu, což je super, takže já půjdu kempit. Nezabijte mě za to, ale toto je matchmaking, kde když budu na větší vzdálenost a nebudu dělat nějaké hloupé chyby, tak vydržím docela hodně. A zkuste se mu nesouhlasit, není ten tank krásný. A co to právě ten devítkový foch, to je něco neskutečného. Každopádně já pojedu do leva, tamhle přede mě na ten camping post. Uvidíme, jak se bude nebo nebude dařit. Vidíte, že není problém na tu maximálku dosáhnout. Depresi jsem nezmínil, deprese je 5 stupňů, což není moc, a ten odměr do stran taky není nějak strašně záživný. To prostě třeba tak 10 stupňů do každé strany, že určitě není nějak jako strašně moc. Rád bych, aby jeli tanky tady přímo přede mnou, protože tam můžu střílet, anebo můžu třeba taky sem na toho tráku. 10,2 reload. Že DPM jako něco málo, po ty 2400. Škoda, tady mě trošku podělali textury, protože jsem trefil ten kámen, ačkoliv to podle mě mělo trefit ten tank. Jo takhle, jejich VKčko si hraje na Ferdinanda. No tak tady budu agresivní, tady není o čem se bavit. Najdu si tak, aby mi nemohli nikde třeba do boku, posledem se Čelnk Tigrovi, vidíte, že mi cinká a jedem. Musím adrenalin a rozeberem Tigra. S adrenalinem toto dílo nabíjí 8,5 sekundy, což tady to je fakt vidět, že to DPMko není úplně slavný. Tady nám avkuje Predátor, to se taky hodí. Jestli mě ten Blackprint přestane blokovat, tak mu dám možná i ránu. Děkuji. No, já si toho Predátora možná i dorazím. Protože jsem dal munici, jak třeba ho amoreknu. Třeba taky ne, uvidíme. Nechápu, jak jsem tohle trefil upřímně. No a ty už nechám bejt a budu se tam zajímat o to VKčko. KV5 na zadku. Doufám, že jí tým zaměstná. Já chci damage, a tady to je takový easy damage. Dám to radši golden, protože... pro jistotu. No a teďka se na to VKčko opět zase vykašlo, budu tady střílet to AT, tu T25AT, teda tu T25-2, protože má DPM, kdyby se mi dostal na zadek, je to velmi nepříjemný. Tak. S tímto strojem, co taky nezmíním, je efektivní s ním ramovat, protože ten je rychlej a ten přední plát je opravdu silný. Takže se s ním dá ramovat, ovšem na KV5 tady nemám asi. A to je přivedlo docela exemplární ram u toho Borise. Možná si s tím vyžadat ten kill, no taky ne, protože to sučku má co brutální dělo. Ovšem, povede se mi to, škoda, že to nebylo ještě s tím full damagem. No, ještě ten Centurion někde je. Jakož tým psal, že one afk, tak možná bude afkovat na bázi a tím pádem se tam ještě rychle doje. No, z nějakého kopečka 55 není vůbec problém. A teďka uvidíte, je tu kopec, ještě po sněhu, což není úplně optimální terén a hnedka 20 hodin, takže to není fakt ono. Fakt je afk? Tak jo, tak se ho rozeberám.
Mě probije ten cent, ale já ho probiju tady hečkem, takže si ho zramuju. Hečkem brát nebudu, já budu doufat, že si mě nerolne. Asi jsem ho neměl ramovat, mě neprobije. Ten cent vidíte, že mě neutočí, že není prostě dostatečně pohyblivý, aby se mě utočil. Tak, hodně jsem neumřel. Tak jo, tak to nebyla úplně špatná bitva, já si myslím. Asi moje damageové nejlepší hra, kterou jsem s tím tosterem zahrál, 3915 damage, první 3 high caliber, fajn násobek. Tak jo, tak to by bylo AMX AC48, já vám moc krát děkuju, že jste se na toto video dívali, pokud ano, že jste se na toto video dívali, pokud se vám video líbilo, takhle, budu moc rád, když toto video ohodnotíte lajkem a dáte odběr tomuto kanálu, ať vám neuniknou další videa z mé tvorby a taky dáte follow na můj Twitch kanál, kde streamuju, který je v popisku tohoto videa. Tak jo, já ještě jednou moc děkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Mrk, mrk. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.